Ahoj, lidé dobří. Uděláme si zase pár chlebíčků. Tentokrát rajčatových. Jako základ mám tady trochu pomazánkového másla. Tak pár chlebíčků bude do základu namazaných pomazánkovým máslem. Nakolik to vyjde. Tak jedna řada bude pomazánkovým máslem a druhá řada bude margarínem. Já mám Floru, tu já používám ráda a vy si vyberete, co podle sebe nejraději. Normální máslo, rostlinné máslo, pomazánkový máslo, co kdo rád. Jak se komu líbí. Tak, večky máme namazané. Teď si nakrájím cibuli na měsíčky. Tak to mám připravené. Teď budu krájet ta rajčátka. Tady mám tu cibulku pokrájenou. Na kolečka rajčátka. A budu klást ta kolečka rajčátek na chlebíčky. Další rajčátko.
A protože rajčátka se kamarádi se solí, tak všechny chlebíčky posolím. Teď na ty chlebičky rozdělím ty měsíčky. Nechceš, tak nechceš. Cibule. Tak, cibuli mám rozdělenou. A jako poslední přijde kopeček majonézky. Jak už jsem posledně říkala, já jsem chlebíčková, ale tyhle chlebíčky z rajčátky, ty mám teda hodně ráda. Naše rajčatové chlebíčky. Dobrou chuť!